jednoznačné, že ten tým, který dnes nezvládne dnešní večerní zápas, bude mít už velké problémy postoupit do semifinále Hlinkargetský kapu. Zápas byl rozehrán a poprvé okupuje Matyáš Šapovaliv, Brčík. Šapovaliv, Brčík, Kulich, bude pálit a gól! Takhle pálí český kapitán Jiří Kulich. Tak takhle by to šlo, využitá přesilovka. A souhra mezi Šapovalivem, Brčíkem a Kulichem, ale tohle byla pumelice, za kterou by se nemusel stydět ani olympijský vítěz v trapu Jiří Lipta. Puk prapodivně odrážel. Simeone měl velkou dávku štěstí. Teraneo. No a dobrá teď, nakonec je to gól. Naši tam šikovně celou situaci vykombinovali. Eduard Chalet tam našel svého spoluhráče, kdo pak to byl. Dominik Petr se prosazuje a naši vedou 2-0. Pojďme ještě po stopách té branky. Švýcaři znovu ne. Vyhodili tak, jak by měli. No a Šalé nádherně našeho Petra, tomu stačilo jen nastavit hokejku v pixo. No a teď pozor, tady je totiž Soukup a ještě tam je František, ne, je to Adam Mareš, který dává na 3-0. Jsem chtěl ten gól přisoudit Františku Formánkovi, ale další propad Švýcarů ve středním pásmu a pak Soukup krásně našeho Bareše. Takhle se skládá reparát. To švýcarské trápení a vypadá, že Jan Špunár skutečně udrží čisté konto. To je tomu tak. Česká osmnáctka vstoupila do Hlinkargetský kapu 2021 vítězně a přece jen řekněme, že tak trochu splnila povinnost, protože výhra nad Švýcarskem byla zcela nezbytná.